Itálie. Tady toho může být strašně moc a může to být strašně špatný, strašně dobrý, to je. Ale je to vlastně poslední naše naděje, že to bude něco, co se mi k něčemu bude hodit, podle mě. Protože jinak fakt nevím. Oh, nice, ty vole, yes, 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 come on. To je nice, to je win určitě, to musí být win jako prase. No, není to tak dobrý, ale nice.